Dnes se podíváme na neobvyklé otázky typu, kolik medvědů se vejde do ledničky nebo kolik je v Praze benzinových pump. Ty se začínají poslední dobou na pracovních pohovorech stále častěji objevovat. Pokud se v personalistice pohybujete a zatím jste je sami nepoužili, určitě vás zajímá, jak s nimi pracovat, jak je vyhodnotit a jak moc přispívají k úspěšnému náboru. Proč personalisté pokládají tak nezvyklé otázky? Je to proto, abychom získali nečekaný vhled do schopností kandidáta. Poprvé s nimi přišly velké softwarové společnosti, které o svých programátorech potřebovaly ještě před nástupem vědět, jak moc jsou kreativní a ochotní postavit se před nečekaně komplexní úkoly. Čekala je totiž zadání, u kterých nebylo možné předem říci, zda mají řešení. Cesta k cíli byla tedy stejně důležitá jako cíl samotný. We're going to ask you a few questions that some of our candidates find a little bit odd. Let's get weird. No judgment, shoot. You're shrunken down to the size of nickels and dropped to the bottom of a blender. What do? You take her flat on your back like this. You just lay back, enjoy that breeze. Pretend it's a fan. And let those bad legs whip all around you like this. I nás přirozeně spíš zajímá, jak se kandidát s problémem popere, než jak o něm hovoří. Chceme mít jasnější představu o míře jeho adaptace na nepohodlí, zajímá nás ukázka logického uvažování. Odpovědi také podléhají schopnosti ovládnout stres. Není to sice 100%, ale dostaneme tak další díly náborové skládačky. Až si začnete neobvyklé otázky na přijímacím pohovoru připravovat, myslete na to, že otázka by měla být dostatečně náročná, aby prověřila schopnosti kandidáta, ale zároveň by neměla být tak obtížná, že by je kandidát nebyl schopen zodpovědět nebo by se cítil až moc pod tlakem. Můžete si je samozřejmě naformulovat přesně podle své potřeby, mně ale z praxe nejvíce vyhovují ty, které si zacílím na kreativitu, logiku, situační chování nebo stres. Zeptám se ku příkladu. Jak byste navrhl nový park nebo hřiště pro děti? Dobrá odpověď je obvykle tvořivá, uvážlivá a zaměřená na řešení problému. Může to být například. U nového hřiště bych nejprve zvážil potřeby a zájmy dětí v různém věku. Proto bych navrhl více hracích zón. Zóny budou fungovat samostatně, ale jejich uspořádání nesmí bránit sociální interakci. Špatná odpověď naopak obvykle postrádá hloubku, je povrchní nebo nerelevantní pro situaci a může naznačovat nedostatek zájmu, angažovanosti nebo kompetence. Většinou zní nějak takto. Prostě by přidal víc houpaček a skluzavek. Při hodnocení odpovědi je důležité brát v úvahu celkový kontext, včetně tónu a způsobu, jakým kandidát komunikuje své myšlenky. Zároveň je důležité připomenout, že na tyto otázky neexistuje jediná správná odpověď. Místo toho se musím soustředit na hodnocení toho, jak kandidát přistupuje k řešení problémů, jak se projevuje a nakolik ho moje otázky stresují. Uvážlivé hodnocení těchto odpovědí vám může poskytnout velmi zajímavé vodítko. Věřím, že vám neobvyklé otázky poskytnou novou perspektivu a budou ráda, pokud váš nábor posunou zase o kousek vpřed. It's not so much getting out of the blender, it's what happens next. Pokud vás zajímají příklady dalších neobvyklých otázek, včetně možných odpovědí s krátkým rozborem, právě dokončuji můj e-book. Neváhejte si o něj proto říci v komentáři. Ráda vám ho pošlu.